Torpéda. Jeď! A buben? Torpéda. Co tam máme? Jdeme si sami. Ty, těm to jde? A Foxát je podle mě, protože dáme, ten už tam je. Pakyč, to je Fox. Tak jdeme s Hanem Pavlem. Zatím to tam ne, takhle uvidíme. Ti do toho bezděláci a draci, jo? Já nevycházím na nohy. Dobře, bažanti, ale. Docela jo, vej, docela jedou rovně, to je nuda. Na to, jak jim to loni moc nešlo. Na trati se trošku ztráceli, ale na vodě jim to jde. Já myslím, že ryba je lepší jako zápřah, jako když to je jako vyprava. Hezky dali zatáčku, jako zabrali ty jo. Jo, ale jestli nevěřu, ale a to mi Luděk, že když to vzal. Je zálenější. Takže na 42, že ne? To bude tak rodiny, tak to taky to je docela vyrovnaný. Ale taky byli v příměři. Jedu! Jedem! Žlutá zabrat! Červená nepolavovat! Ale jak se jmenují ty? Vezení si na vodě není povoleno! Teď jsou první, jsou foxáci. Může se vést na vodě, to bude zakázáno. Nebo ne, to jsou chlístky. Nalevo a napravo jsou foxáci. Lístí už jeli, že jo? Bezděláci doleva víc! Aha, tak počkej, tak nevím. Tak bezděláci. Sundejte je! A to jsou foxové holky. Jana. Foxáci to je to se ten setkal. Budete mít lepší výstup z lodi, jo? A ven všichni! Pojď!